Jiří Kadlec zdraví a přeje krásné závody. A tyto vozy historické nejsou, je to divize Super Touring Cars do 1600. Marek Honzík, Michal Stenář, Rafi Dürberger a Radek Dvořák. Krásný start. Oni si to žádný nezal posrovnaný, víš tam. Ale to jsou trošku. Když to drží dveře, takže tu 106. A se Dürberger si slyšel. Co si myslím, že asi vydávají, ale nevím. Soupeřů, ale myslím, že toto nebude věc, kterou by souhlasil Radek Dvořák. Už se zemřeje. Stejně tak Michal Sklenář. Taková spíš joková hra.